Navijači Crvene zvezde koji su došli u Prag da bodre crveno-bele u kvalifikacijama za Ligu Evrope protiv Slavije naišli su na sasvim spremne Čehe. Spremna je bila policija koja je uhapsila 140 navijača. 44 je proterano iz zemlje zbog toga što su krali, a ostali su dobili prekršajne prijave. Ništa manje nije bio spreman, sudeći po snimku postavljenom na internetu, ni reporter češke televizije, koji srpskim navijačima nije dao ga da dekoncentrišu dok izveštava. Informací, tam fanoušci ze Srbska stále ještě jsou. Luboši, je to pravda? Jsou srbští roudíci pořád ještě na stadionu a je tam klid? 20. hodiny byl, řekněme, na stadionu klid. Jeden z fanoušků se teď podíval také do vysílání České televize. Abych dokončil tu myšlenku, byl na stadionu klid. V téhleté chvíli je všechno připraveno k tomu, aby... Luboši, máš tam veselo, zkusíme ještě jednu otázku. Kdy odjedou fanoušci ze země a jak je zajištěna bezpečnost? Pojďme se blíže seznámit s informacemi od policie. Především to klíčové sdělení je to, že většina benzinových čerpacích stanic by měla být v době odjezdu fanoušků minimálně přes území České republiky zavřená. Z toho důvodu, aby pracovníky benzinových stanic nebo také k případným krádežím. Teď pravděpodobně nemáte možnost vidět, alespoň ne v té kvalitě, kterou jste viděli před malou chvíli, protože fanouškům se podařilo zhasnout naše světlo. Nicméně to poslední sdělení je, že nedošlo na stadionu už k žádným větším výtržnostem ani násilnostem. Ode mě všechno. Luboš Rossi, reportér České televize, velmi odvážný vstup. Děkuji za informace i za... Ja samo mogu da kažem svaka čast češkom kolegi. Evo, pitaću kolegu Šarence, šta ti kažeš na ovo?